Áno, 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 je tu opäť váš Joshua Prehánka. Takže, čo budeme dneska robiť? Ako už viete, tuto s Ghostom sme začali hrať World of Tanks, iba že sme to neurobili úplne od začiatku. Preto ja som si vytvoril nový účet. A povieme si, ako hrať všetko od začiatku. Zadáme e-mail. A heslo. Ja som, ostatní by vám ho nepovedali, ale ja vám ho poviem. Pustím vám ho. Dáme tuto. Súhlasím so všetkými licenčnými podmienkami, aby sme si to mohli dať, zahrať. A v ktorom sa serveri? Áno, tuto môžete vidieť, že sme v EU1, čiže Európska unia 1. Tuto, áno, toto je bojový výcvik. Odmena je 6000 kreditov a za dokončenie 300 zlaťákov. Je to veľmi ľahké a veľmi výhodné, by som povedal. Tak. Tuto. A ideme na výcviková oblasť. Vítejte v bojovém výcviku. Dnes se naučíte ovládat váš tank a ničit nepřátelská vozidla. Namířte kameru na vojenské vozidlo vedle vašeho tanku. Pohybujte myší doleva a doprava. Běž sleduje kameru tak, jak s ní pohybujete. Přesuňte se na určené místo. To keď stlačíte 3x R, tak je to automaticky. Ja nič nerobím a ono mi to samo ide. Podél cesty. Dávejte pozor, abyste nepoškodili budovy nebo vozidla. No, môžeme si ukázať, že čo sa stane, keď poškodíme. Toto sa stane. Gratulujeme, naučili jste se ovládat váš tank. Přesuňte se do palebné pozice. Ta je vyznačená na minimapě v pravém dolním rohu obrazovky. Samozrejme, Ženou si všimněte, že obtížný terén snižuje rychlost a ovladatelnost vozidla. áno, všimneme si to. A my si to dokonca aj predvedieme. Tuto vidíme, že sme veľmi rýchly sovietský tank, ale keď pôjdeme do vody, vidíme, že nás to spomaluje. A ešte pod vodou, akože naozaj pod vodou, môžete byť iba 10 sekúnd, lebo potom sa vám utopí posádka, preto by som to ani veľmi nedoporučoval. Tak, ideme. Tuto vidíme už nepriateľa. Nebojte sa, títo nepriateľi, to sú automatiky, to je, sa nehýbu, nestrieľajú, nič nerobia. Posledný sa bude. Pomocí myši zaměřte dělo na nepřítele. Když míříte přímo na nepřátelské vozidlo, bude označeno červeně. Zničte nepřátelské vozidlo. Pro dosažení vyšší přesnosti počkejte, než se kruh zaměřovače zmenší. Před dalším výstřelem musíte počkat na dobytí děla. Připraven k palbě na cíl. Máme je. 55% na jednu ranu. Vidíte, že nič nerobí. Kľudne takto okolo neho budeme krúžiť. Vidíte, nehýbe sa, nič nerobí. Je to automatika, je to jednoducho taký šmejd malý. Gratulujeme. Zničili jste prvního nepřítele. Přesuňte se do palebné pozice. Ta je vyznačena na minimapě v pravém dolním rohu obrazovky. Tuto vidíme minimapu.
Zničte nepřátelské vozidlo. Před střelbou počkejte, než se kruh zaměřovače doostří na cíl. A už je úplne maličký. Áno, neprešla, pretože je tam tvrdý pancier. Pancier priamo. Tuto si môžeme ukázať. Priamo tuto je najtvrdší pancier. Čiže by sme mali útočiť z boku alebo zozadu. Zničte nepřátelské vozidlo, když se pohybuje. Nyní nemusíte mířit na cíl. Automatické zaměřování udělá práci za vás. Jeden z našich pásů je poškozen. A máme to priamo v ňom. Som zvedavý, že čo urobí teraz. Trefa do černého. 1% a žije ešte. A už to bude? Áno, je tam. Zničili jste těžce panceřované nepřátelské vozidlo. Přesuňte se do vyznačené pozice a objevte nepřítele. Najděte a zničte poslední nepřátelský tank. Můžete objevit pouze ta nepřátelská vozidla, která máte v dohledu. Tuto vidíme. se v křoví, abyste utajili svou pozici. Používejte křoví a rostlinstvo, aby se váš tank dal hůře odhalit. Všimněte si, že nehybná vozidla jsou méně viditelná. Áno, vidím. Zamíření na cíle ve velké vzdálenosti použijte ostřelovací režim. No a akože na tomto mojom videu není vidno minimapa. Preto si to potom ešte ukážeme s minimapou, ako narábať. Zničte nepřátelské vozidlo. Pro zasažení pohybující Veď to šlo úplne mimo. musíte To ako mohol trafiť. nepřátelského tanku nebo předně. Automatické zaměřování není efektivní, když chcete zasáhnout pohybující se cíl na velkou vzdálenost. To si všimol. Vypněte ho. Ale. Nevidím cíl. Mám cíl. Čiže nám už povedal, že není efektívne a shift máme stlačiť, to je ďalekohľad. Neprorazili jsme pancíř. Aj kým tento túto urobí. Trefa do černého. Ztratili jsme cíl. No, konečne. Tak, 4%, vidíme, že už ho fakt dostaneme určite. Lenže sa otočí. Tlačíme Ečko. Cíl zaměřen. To ako? No, došiel. Zneškodněn. Gratulujeme. Naučili jste se ukrýt svou pozici a střílet na cíle ve velké vzdálenosti. Výcvik byl úspěšně dokončen. Áno, dokázali sme výcvik. Dokázali sme úplne všetko. No a toto by bolo z dnešného úvodného videa všetko. Toto si prehrajeme na budúce. Samozrejme všetko to nájdete. Lúči sa váš Joshua a vidíme, že máme 6000 strieborných kreditov a 300 000 týchto, už zabudol, ak sa to volá. No. Všetko ostatné si povieme na budúce. Lúči sa váš Joshua Prehánka.